Kámo, našel jsem úplně perfektní rapovej beat, chtěl bych... Ne. Jak ne? Ne, neumíš rapovat. Co tím myslíš? Jakože zníš jako Leoš Mareš. A to znamená? Že Apple od Steve Jobse. Trochu mě ztrácíš. Chci zkusit nějaký žánr, který vypadá víc jako ty. Jak vypadá jako já? Třeba takový popový break-up song bys mohli nahrát. Jdeme. No tak, včera jsem tě slyšel, jak ty zpíváš Lady Gaga ve sprše. Hele, aspoň to zkus. Mám už pro tebe připravený hezký piano. No, ale nevím, o čem bych psal. Tak jsem ti už napsal, stačí, když mi ho naspíváš. O čem to je? No, ty jak jsi byl na střední zabouchnutý do jedné holky a ona do tebe taky. A byl to úplně skvělý, dokud si nezačala myslet, že jsi úplnej dement. Bohužel. No tak o tom začínáme za 3, 2, 1. Řekni, co se stalo, proč jsi jiná? Proč se mnou smála, bavila do rána? Řekni, co se stalo, kam jsi šla? Proč se tváří, že mě neznáš, najednou tak chladná? Proč se lidi mě